Je to sen snad každého sportovce. Co krok, to skok. Tak by se dal popsat běh na skákacích botách. Rozhodně si z vás nestřílíme a ani si na vás nevyskakujeme. Boty na pružinách totiž opravdu existují. K čemu vlastně slouží a co všechno se na nich dá dělat, pro vás exkluzivně zjišťovala Gabriela Zvonková. Říká se jim sedmimílové boty a slouží jako alternativa trampolíny. Vzhledem připomínají malé chůdy. Chybělo málo a svou roli si střihli i v historii Ruska a posléze Sovětského svazu. Měli totiž sloužit ke zrychlení pěchoty Rudé armády. Nakonec však soudruzi od nápadu upustili a tak zůstaly skákací boty politicky neangažované. Slouží to k tomu, aby člověk podával vyšší výkony, mohl skákat výš, dál, rychleji běhat. Běhat se dá až 40, to máme změřeno v obci na radaru, skákat se dá přes 2 metry. I když boty vypadají nestabilně, naučit se na nich udržet rovnováhu zas tak těžké není. Skokani se shodují, že do 10 minut to zvládne i ten největší nemotora. Na druhou stranu určitě doporučují nepodcenit bezpečnost. Základ je teda mít chrániče. Důležitý jsou dlaně, kolena, z začátku doporučujeme lokty a to člověku úplně stačí, aby se na začátku nezranil. Potom, když pokročilejší skokani zkoušejí salta a podobně, tak doporučujeme helmu, páteřák. Tyhle stylové boty váží dohromady okolo 8 kg, takže ať na nich děláte cokoliv, pořádně se u toho zapotíte. A je jedno, jestli si je pořídíte kvůli zlepšení fyzičky nebo na skákání pro efekt. Mně se na tom líbí, že se na tom každý najde to svý. Jo, jsou v Čechách týmy, které na tom prakticky ani moc neskáčou. Prostě na tom chodí a běhají. Někdo si to koupí právě kvůli těm trikům a dělá salta, vruty, co ho napadne. Pokud se vám skákací boty zalíbily a chtěli byste vidět, co všechno na nich dokážou zkušení skokani, přijďte 6. září do parku Ladronka v Praze. Bude tam totiž probíhat pořadí už druhé mistrovství České republiky. Gabriela Zvonková, Prima FTV. Powerizer. Choose the original.